Kube, pardon, už to přišlo. Jo, pardon, omluvte mě. Zatím. A ještě jednou děkuju moc. Ale prosím. Máme to. Jsou v trojúhelníku. Pušohrad, Broumy, Kublov. Můžeš to přiblížit? Mám ale srdce čistý, jestli jsem ti řekl miluju tě, tak to bylo vážný. Vidět lidi odcházet mi pomalu, méně tráví, yeah. A jedním z těchto bíložravců byl i tenhle dinosaurus s hřbetními pláty na zádech. Jmenoval se Stegosaurus. Že ty si zase poslouchala za dveřmi a tím pádem si slyšela i úkol. Ano, poslouchala jsem. No já jsem byla zvědavá. Večery jsou, když si nesmělá, šeptáš mi do ucha, slova zakázaná, rána miluju, když vedle mě spíš, jak se usmíváš, když se probudíš z nočního ďábla, se dotykem rána, andělem stáváš. A nově máme také non-stop veterinární péči pro vaše mazlíčky. Protože ti také jsou členy rodiny, že? A objednávku dovezeme napředem dohodnuté místo. No a pak už je to na vás. Život je jak sitcom, tak neber ho tak vážně. Tak kam jsi je dala? Ale jsou tam. Že doteď ne. Neignorujme svědky událostí. Pomozte nám umožnit jim podat výpověď o skutečnostech, jež se staly, aby neupadly do zapomnění.